On mi to ukazuje 21 km a to je jako v robotě na koukách, jo? Ty vole, tak to ne, do té vody ne. Však prostřední nebylo. Já jsem neviděl předtím, ten mi tam měl přede mnou, já jsem nevěděl. Já jsem viděl po bokách vodu, říkám, tak to nedám. Teď mě zbrzdil. Ale ty jsi chtěl určitě do té vody. Čo, zás dolů? To bylo fajné. A ten trávník, jsem si říkal mokrem. Je to, že to tam sklouzne. Tam taky to ustřelí. Tam u té kaluže jsem zbrzdil Martina, bo ten jel přede mnou. A já jsem viděl jenom ho a po bokách vodu, ne? Říkám, tak to kurva ani náhodou v té rychlosti. Tak jsem tam piča zabrzdil a... Asi čekáme, že? Tak bylo to sešup, no, už by měli být nahoře.